Po delší době tu máme díl ze série momentů, které z filmu neznáte. Pochopitelně postupujeme po pořadě, a tak jsme teď došli k Fénixovu řádu. Já osobně hodnotím tento film jako jeden z nejpovedenějších. Jde totiž o nejdelší knihu ze všech, která tak pochopitelně obsahuje mnoho informací a také dějových linek. Za mě osobně se podařilo filmařům osekat tyto věci celkem dobře a i změny, které v rámci příběhu udělali, nejsou zas tak v rozporu s tím, jak to ve skutečnosti bylo a k čemu tyto situace vedly. Nicméně je pochopitelné, že na filmovém plátně nebo obrazovce jste nemohli vidět vše, co se odehrálo v knize, a tak se dnes opět podíváme na 7 momentů, které z tohoto filmu neznáte. Úklid Grimoldova náměstí. Už z názvu tohoto bodu asi chápete, proč byla tato pasáž vynechána. Asi ani doma si úklid a podobné práce moc neužíváte, no a to samé potkalo i všechny v domě číslo 12. Dům Blackových, který Sirius poskytl co by hlavní štáb Fénixova řádu, byl totiž předtím dlouho neobydlený. Jediný, kdo se v něm pohyboval, byl starý skřítek Krátura, který po ztrátě své milované paní rozhodně neuklízel. Dokonce sabotoval i úklid ostatních, které považoval za krvezráce, špinavce a i za daleko horší věci. Pracovní morálce nepomáhala ani paní Blacková, která při hluku v domě začala ruchy doplňovat svým vyřváváním z portrétu, který musel pak hned někdo zatáhnout závěsy. Harry, Ron, Hermiona, Ginny a dvojčata zbavovala pod vedením Molly Weasleyové dům plísní, škůdců, ale i různých předmětů. Mimo jiné objevili plášť, který se Rona pokusil uškrtit. Hrací skříňku, při jejímž hraní všichni začali usínat, ale také zlatý medailonek. Ten nikdo nedokázal otevřít a tak všechny tyto věci skončily v koši. Asi jste odtušili, o jaký medailonek šlo, a jediné štěstí bylo, že si památku na Reguluse ukradl Krátura z odpadků společně s několika dalšími věcmi. Nutno říct, že Sirius moc na věcech nelpěl a třeba sám on vyhodil Fénixu řád první třídy. Fanfrpál. Samozřejmě, že zápasy a vše okolo Fanfrpálu se odehrávalo během celého roku. Nicméně by nebylo dobré to rozdělovat, a tak se na vše ohledně školního poháru podíváme v tomto bodě. První komplikace ohledně Fanfrpálu přišla, když Dolores Umbridgeová zrušila všechny spolky, sportovní týmy a další organizace studentů. To udělala okamžitě po schůzce BA u prasečí hlavy v Prasinkách. Naštěstí se po intervenci profesorky McGonagallové podařilo tým obnovit. Nebyly to ale jediné potíže. Týmu scházel brankář, jehož pozici nakonec ukořistil Ron. Už o rok dříve ze školy odešel Oliver Wood, v tom roce se však pohár nekonal kvůli turnaji 3 kouzelnických škol. Ron nebyl sice nejlepší z kandidátů, ale kapitánka Angelina mu kvůli různým okolnostem nakonec dala šanci. Ron však neoplýval sebejistotou, dělal chyby a před prvním zápasem se s Miozelem byl naprosto rozklepaný. Abych to doplnil, nepletete se, opravdu mluvíme o 5. díle. Ron ve filmu tento post získal až na konkurzu v 6. díle, ve kterém se ale konkurs skutečně opakoval. Nejmladšímu z Weasleyových synů se příliš nevedlo nejen na trénincích, ale ani v prvním zápase. Nepomáhali mu ani popěvky z Miozelských Weasley je náš král. Ne nadarmo byl ale Harry vybrán jako nejmladší chytač Nebelvíru za 100 let a ukořistil zlatonku. Nebelvír vyhrál a Malfoy si alespoň chtěl spravit chuť tím, že Harry ho vyprovokuje. To se mu podařilo. Navíc se přidala Weasleyova dvojčata a Malfoy napadli. Dolores Umbridgeová toho využila. Harryho, Freda i George potrestala doživotním zákazem hraní, zatímco z Miozelští dostali jen písemné tresty. Zabavila jim také košťata, která zamknula dole ve sklepení. Tým tak musel najít náhradníky, kteří ale nedosahovali jejich kvalit. Odražiči se stali Andrew Kirk a Jack Sloper. Harryho nahradila Ginny Weasleyová. Další zápas by i díky Ronovým chavým výkonům skončil fiaskem, Ginny však chytila zlatonku a tak Nebelvír s Mrzimurem prohrál jen 240-230. Stále tak žila naděje na školní pohár a dokonce i Ron tomu začínal věřit. Úvod posledního zápasu tomu ale neodpovídal. Hned z první střely od Rogera Davise z Havraspáru dostal gól. Harry s Hermionou však zápas dál nemohli sledovat, protože si je zavolal Hagrid, aby jim ukázal bratra Drápa. Když se vraceli z lesa, linul se k ním popěvek Weasley je náš král. Tentokrát však vítězný a zhrdel hráčů a fanoušků Nebelvíru. Ron už neinkasoval od té první střely. Zbytek zápasu chytal skvěle, Ginny vyfoukla čočangové zlatonku a Nebelvír mohl slavit další titul. Nemocnice svatého Munga. V této budově jsem kdysi věnoval samostatné video, takže pokud si ho chcete pustit, máte odkaz tady v kartě. O nemocnici jsme se v příběhu mohli doslechnout už dříve. Dovnitř se Harry a jeho přátelé ale podívali až poté, co byl hadem Nagini napaden Arthur Weasley a byl zde ošetřován. Nemocnice se nachází v Londýně, v
Vchází si do ní vitrínou na oko nefungujícího obchodního domu Berka a Máčel. Nemocnice je rozdělena na jednotlivá patra podle toho, jaká kouzelná zranění a nemoci se zde léčí. Pan Weasley ležel na lůžku a vypadal poměrně dobře. Jen jeho rány stále krvácely, ale kouzelníkům se nedařilo ho úplně zastavit. Při druhé návštěvě pak ložnici pana Weasleyho, kde kromě něj ležel i muž, kterého nedávno pokousal vlkodlak, a také žena, kterou zase pokousalo něco, o čem nechtěla mluvit, opustili a chtěli vyrazit do bystra pro návštěvníky. Nedopatřením se však ocitli úplně jinde, narazili totiž na Zlatoslava Lockharta, který po ztrátě paměti stále zůstává v nemocnici. Jediné, co mu zůstalo, byla neustálá potřeba rozdávat autogramy. Kromě něj ale zahlédli i horší osudy. Viděli totiž manžela Longbottomovi, kteří přišli o rozum po mučení kletbou Cruciatus. Harry a jeho přátelé zde potkali Nevilla s babičkou, kteří je přišli navštívit. Rande Harryho s Cho. Mladý Potter své city k Cho měl celkem problém projevit a když už se to stalo, na poměrně dlouhou dobu je odloučili události s hadem a také vánoční svátky. Když se však oba vrátili do školy a hodiny Brumbálovy armády začaly znovu fungovat, pochopitelně spolu začali zase koketovat. Svatého Valentína navíc byl naplánován výlet do Prasinek a toho chtěla Cho využít ke schůdce, tedy nazveme to, jako by to bylo prostě rande. Vyvolili si k tomu kavárnu Madame Pacinkové, nebo respektive tohle místo vybrala právě Cho. Tam alespoň mohli ignorovat posměšné poznámky panci Parkinsonové. Vešli tak do malé kavárny, ve které Harry předtím nikdy nebyl. Byl to stísněný, přetopený lokál, vyzdobený stuhami, mašlemi a vznášejícími se andílky, kteří rozhazovali konfety po celé místnosti. Ta navíc byla plná dalších bradavických párů. Rande zrovna v jejich případě ale nedopadlo nejlépe. Harry byl velmi nervózní, a Cho zřejmě taky. Poté, co probrali tu babu Umbridgeovou, Harry nadhodil, že má ještě dnes potkat Hermionu, což si Cho nevyložila nejlépe. Jako protiútok mu prozradila, že ji na schůzku zval Roger Davies, který mimochodem seděl jen o pár stolů dál s jinou dívkou. A následně zmínila, že loni kavárnu navštívila se Cedricem. Harry chtěl odvést řeč jinam, to Cho ale přesně nechtěla. Navíc v kombinaci s tím, že schůzku s Hermionou chápala jinak, než jak to ve skutečnosti bylo, Hermiona donutila Ritu Holoubkovou sepsat s Harrym rozhovor pro Inotaj, kde uvede vše, co se ministerstvo snažilo označovat za výplod jeho choré mysli, že způsobilo, že se Cho rozplakala a utekla z kavárny. Později však pochopila, jak to všechno bylo, a na tomto jejich vztah nestroskotal. To přišlo až s dalším bodem tohoto videa. Prozrazení Brumbálovy armády. Právě tento moment jsem využil jako náhledový obrázek. Ve filmu to totiž vypadá tak, že to byla právě Cho, která prozradila tuhle tajnou studentskou organizaci Dolores Umbridgeové. To považuji za dobrou alternativu, kterou filmaři využili, ve skutečnosti to ale bylo jinak. Cho do BA přivedla i svou kamarádku Marietu Edgecambovou, která však na hodiny chodila spíše kvůli své kamarádce, než aby se opravdu chtěla zdokonalovat v kouzlech. A tak do hodiny, ve které se všichni učili vyvolávat patrona, najednou dorazil i skrýtek doby. Ten proti vůli ředitelky přišel všechny varovat, že jejich schůzka v komnatě nejvyšší potřeby je prozrazena, a tak se všichni pokusili o útěk. Harry byl ale dopaden vyšetřovatelským sborem a společně s práskačkou Marietou odveden Umbridgeovou až k Brumbálovi. Jediné štěstí bylo, že Marieta nestačila prozradit nic víc, než to, kde se schůzka koná. Hermiona totiž pergamen, který členové podepsali, očarovala tak, že kdokoliv společenství prozradí, na obličeji mu vyskáče vyrážka ve tvaru nápisu práskač. To Marietu tak rozrušilo, že neřekla profesorce už ani slovo. V ředitelně už byl i Popletal, Kingsley, Percy a Dolish. Brumbál však měl hodně dobré argumenty, jak Harryho a ostatní zachránit před vyloučením. První schůzka u prasečí hlavy se totiž konala ještě před zákazem spolků, za což nemohl být nikdo tím pádem trestán. Marietu pak stačil Kingsley očarovat, aby nepotvrdila, že schůzky probíhaly pravidelně celý školní rok. Vycházelo to tedy tak, že tato schůzka je tou první. Seznam s nadpisem Brumbálova armáda však už musel řešit ředitel jinak. Aby Harry ho ochránil a umožnil mu zůstat ve škole a cvičit se vnitrobraně, Brumbál řekl, že nařídil Harrymu, aby tuto organizaci vytvořil a dnes uspořádal první schůzku. Ministr kouzel tak měl konečně důkaz o Brumbálově snaze o svržení ministerstva. Pochopitelně se ale ředitel nenechal odvést a pomocí Fénixe Foxe se přenesl mimo hrad. Kráturova lež. Jak jistě víte, Harryho celý rok provázely vidiny zavřených dveří, kromě nich ale zahlédl i pana Weasleyho, kterého napadl had. Díky tomu otec jeho nejlepšího kamaráda také přežil, když Harry zburcoval ředitelku koleje i samotného Brumbála. Jedna z vidin však nebyla skutečná a nakonec vedla k cestě na ministerstvo kouzel. Harry spatřil Siriuse, jak je mučen na odboru záhad Voldemortem, který chce, aby mu cosi přinesl.
Harry zděšený touto vidinou a v obavách ze ztráty kmotra chtěl okamžitě vyrazit do Londýna. Hermiona se mu to však snažila rozmluvit. Sirius by nikam neodešel, je určitě v hlavním štábu. A tak se Harry rozhodl si to ověřit. Už jednou se mu podařilo proniknout ke krbu Umbridgeové, když si chtěl se Siriusem a Lupinem promluvit o svém otci a o tom, co spatřil ve Snapeových vzpomínkách. Proto se musel do kabinetu dostat znova a přinést svou hlavu do krbu na Grimaldově náměstí. Díky jeho přátelům, kteří mu měli poskytnout čas, se mu to podařilo. Když však spatřil kuchyní sídla Blacků, nikdo v ní nebyl. Objevil se pouze skřítek Krátura. Ten nadšeně prospěhoval, že pán odešel, že už se z ministerstva nevrátí a on bude konečně sám se svou paní. Harry tak slyšel to, čeho se obával, jen to ale nebyla pravda. Krátura se totiž už dříve spojil s Bellatrix. Sirius ho totiž jednou vyzval, aby vypadnul. On jako neoddaný skřítek si to vyložil tak, že může opustit i dům. A tak vyhledal další příbuznou jeho pánu a s ní začal pracovat na plánu. Měl pochopitelně zakázáno mluvit o mnoho tajemstvích řádu, ne však o vztahu Harryho a Siriuse, a tak bylo jasné, že jedině kvůli němu Harry nasadí svůj život a přijde kamkoliv, aby ho zachránil. Sirius v tu dobu byl na Grimaldově náměstí, když ho Harry schánil. Jen skřítek poranil Klofana, aby ho Sirius musel opatrovat a o kmotřenci nevěděl. Kdyby tak Harry rozbalil Siriusův dárek, dvousměrné zrcátko, nemuselo k ničemu z toho, co se později na ministerstvu kouzel stalo, dojít. Navíc ho při krbu chytila i Umbridgeová a to způsobilo další problémy. Odbor záhad. Když Harry, Ron, Hermiona, Ginny, Lenka a Neville dorazili na ministerstvo, jejich cílem byl odbor záhad. Netušili však, jak velký tento odbor je a co všechno tam najdou. Ve filmu ani zdaleka neuvidíte vše. Mimo místnosti věžteb a místnosti se závojem, kde se odehrála finální bitva mezi smrtiéry a členy řádu, totiž navštívili několik velmi zajímavých místností. Když otevřeli dveře, které Harry ve snu viděl snad 100krát, objevili se v další místnosti plné dveří. Když za sebou zavřeli, místnost se roztočila, aby je zmátla a nevěděli, kudy přišli. Harry věděl, že správnou cestu pozná, jakmile ji uvidí, ale museli zkoušet a hledat množství dveří. Poprvé otevřeli místnost, ve které nebylo skoro nic, jen několik stolů a uprostřed velká nádoba plná tmavozelené tekutiny, ve které plavaly lidské mozky. Vrátili se zpět a kouzlem flagráte označili dveře, které už otevřeli. Poté našli místnost s obloukem a závěsem. Tu také opustili, byť Harryho stále něco táhlo ke kamennému oblouku a stále slyšel hlasy. Až to, že přišli pro Siriuse, ho dokázalo dostat z místnosti a probudit do reality. Do dalších dveří se nedostali ani pomocí Alohomora, ani pomocí Siriusova nože, který údajně měl otevřít každý zámek. V tomto případě se ale čepel rozstavila. Na čtvrtý pokus však už komnatu s věžbami našli. Další události už byly celkem podobné jako ve filmu, a tak jen zmíním, že při útěku probíhaly i komnatou, která byla zřejmě určena ke studiu času. Byly tam obraceče, které však při útěku komplet do jednoho rozbily, čím zničili celou zásobu ministerstva. Jednomu smrtiodovi se navíc v místnosti zasekla hlava v jakési podivné nádobě, čím se stalo, že se postupně měnila v dětskou, dospělou, stařeckou a to opakovaně a nezastavitelně. Neměli však čas ho pozorovat a prchali dál, až nakonec skončili v té místnosti s obloukem, kde už víme, co všechno se stalo a že v ní Sirius, kterého chtěli na ministerstvu zachránit, našel smrt. Já doufám, že se vám dnešní filmová nebo magická sedmička, jak to chcete nazvat, líbila a pokud ano, budu velmi rád, když tomuto videu dáte like a případně kanálu odběr, pokud chcete sledovat podobná videa i v budoucnu. Je samozřejmě jasné, že v tomto příběhu se objevilo několik dalších momentů, které jsem tady nezmiňoval. Například to, jak Kentaur Firenze začal učit jasnovidectví v Bradavicích. A našli bychom toho určitě více. Snažil jsem se ale prostě vybrat takové body, které by vás mohly zaujmout a mě osobně přišly jako nejzajímavější. Pokud máte nějaký nápad, co byste chtěli vidět na tomto kanále v budoucnu, tak mi to určitě napište dolů do komentáře. Teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufat, že se společně uvidíme u dalšího dílu Potrovy hodinky, Magické sedmičky nebo prostě jakékoliv jiné série na tomto kanále. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel.